já ho Takže čauky, nehrá, tady jsme my, Craftem, budeme hrát spolu Doors. A kdyby jsem se vás představila, já jsem Evelyn a dneska spolu budeme natáčet. No, ale to není nedání Doors, jak jste se mohli poznat, tohle je nový Doors a Hej, pojď. Kdyby jsme se lidi ptali, tak my... Co to bylo? Co to je bylo? Hej ličky, my vůbec nevíme, co to bylo, takže... Počkej, ještě nemůžem. Je na čas. My můžeme až za nějaký čas. My je Crafte, takže se zase papit sem. Ne, my musíme jít. My musíme jít. Aha. Jdeš. Takže jdeme. Prostě musíme takový, musíme běžet. Hej, co to byl? Máme jít. To asi úplně nemáme. Spojrzeć na to tamto, zaparowane szyby, myśleć, że świat na niby. Czas się zatrzymuje, powietrze pulsuje, a wszystko to się dzieje w kawiarni pod tytułem. Ne, sem nemáme. Co to je? Nehýbej se. Ne, Crafte, nehýbej se. Au? Co? Au? Co to je? Hej, au. Co to bylo? No, Musisz tak, żebyś no. w pełni świadom. My neskončíme, dokud to nedáme. W środku jest znacznie czas. Lidičky, asi bychom si radši napište do toho mailu, že jsme si měli příště zahrát a my si zase zahrajeme jinou, že jo, my Crafte. Já si myslím, že už jsme dát něco jiného, protože... Co to? No. Mě by zajímalo, co chceš. No lidi to tady uvidíte, že... Takže teď můžeš... Tohle jsem hrála a vyhrála. Já ti to potom vysvětlím, Crafte. Může to nebude krát. Já jsem tam prostě nervózní lidi, takže se trošku změnila. Písmenko jsem si spletla. Co to je? My budeme v kebehu. Dobrý, to je Mr. Beast Challenge. No. Pomoc. Pověš jméne Crafte. Takže já jsem ti to vysvětlila, tak jako by byla škola a on se bude každou noc zmenšovat a musíme pít, jíst a tak dál. A tak můžeme dostat dobrý věci. A je to jedna Mr. Beast Challenge, že se dá Mr. Beast, tak je to jeden youtuber americký, který má přes 1 milion na YouTube odběratelů. On má 200 něco milionů. V té době, co teď natáčíme, tak a ještě... Teďka lidi, ho běž teďka okamžitě do kruhu, jelikož a můžeš tu i spadnout, koukněte. Mr. Beast. Mr. Beast to máme a já jsem to už jednou vyhrála. Teďka se můžeme tady zkoumat prostě. A jsem ti to nějak vysvětlila, tak tady je naklikání. Povolím se můžete taky najít nějaké věci. Třeba tady v té epochy. Co se stane, když opustím? Ne. Tak to umřeš. Neskusila? Jo. Hej, nedělej to, já jsem to jednou zkusila. A teďka musíme skákat obě. Oni mi strčili. Ona mi skočila po hlavě jako ženská. To je hrozný, že? Hej. Jakoby lidi musíme to všechno teďka dokončit, ale i když nechceme. Co se to stalo? Hej, mě... Musíme to všechno Ne! Co je speciální? Je to...
Mně se... Co? Mně se nějak zasekla obrazovka. Lidi to viděli. Hej lidi, Hele, jestli... hej lidi, tady Co to? vemte si i hned pití. Vemte si pití. No, jestli... Jelikož mi to obě vůbec nejde, tak jestli jste to dokoukali až sem, tak napište do komentářů... já sleduju. Minecraft, schovej se, dostanu. Minecraft, i hned se schovej, dostanu, tam tě nezabijou. Protože teďka je zabíječka. Ve staně je safe zóna. Minecraft, ty se žiješ? Jo, já tady skáču. Co to je? Tady nějaká berambera. Dostanu. Ne, berambera. Běž do stanu. Jo. Vemte si, tady si musíte vzít sušenku, kdyby něco. Ah. Máš, doufám, že jsi Minecrafte nezapomněl vzít pití, jelikož to je tady nejsmírně důležitý. Já jsem si nic nevzala. Jsi nic nevzal, ale to musíš si vzít, jelikož my tu máme nějaké určité pravidla a to máš na boku, vidíš. Já si potom znám obě, až to... Já nemám pití. Až jestli... Takže já si jdu asi do kadibutky. To je půl normálně. Já musím na záchod. Já jsem na záchodě, tak prostě... Je dobré. Jaká skluzavka? Můžeš. Jo, ale taky lidi se můžete skluzat po skluzavce, jestli chcete. No, vidíme, že tady můžeme být na záchodě. Se Šrekem. Já jsem se na mě rozbila. Co tu dělá pes, hej? Lidi jsou... Hej. Beverly, back to fly. Teď to nejezdí. I believe I can touch the sky. Teď to nejezdí. To nejezdí. To musíš se rozplácnout. Aha. Jeden jde pryč, jeden umřel tam. To je chudák. A kedáče vůbec. Jeden šel mimo kruh. Takže asi teoreticky prostě... Dávej si pozor. Jestli spadneš... No. Hej, že všichni máme ryby. Peťo, rychle najď nějakou postel. Najdi si rychle postel. Jelikož spaní je tu mega důležitý. Omlouvám se. Co to je? Omlouvám se, že se mi to nějak seklo a všiml jsem si, že se mi vybila kamera. A tak jsem ji musel nabít a zapomněl jsem, co jsem hrál, tak jsem prostě vybral tohle. Je to obíčko a je tady s Emily a Jo. to je tlustý chlap. A také se má s věrnýma fanouškama paní Emily. To nikdo neví. Co se stalo? Samozřejmě. Kámo, teď je tak lehký. Co se stalo? Jak jsem u tohohle... Co se stalo? Hej, kámo, mně se tady je voda, ale je to mega easy. Já jsem to na počítači, jsem to hrál na počítači. Vidím, to jak jsi popravdě bylo na hrdě. Vidím, jak jsem tam spadla. Tak já jsem povídala, neporozovala to. Dobrý, neumím mluvit. Jo, a jenom vám chci říct jednu věc. A to, jestli jste náhodou nechtěli nějaký parodie třeba, nebo prostě nějaký věci, že rozebírání, tak to napište do komentářů, o čem byste chtěli. A prosím vás. Pozor, velmi důležité. Dejte odběr a like. To nejde od 4. Hej, nenutě do toho. Já jdu potom seš jako tvá. To jenom oznamuju, že by to měli dát. Na první pokus. Ale nemusíte. Na první pokus. Jakoby... A ty jsi mrtvá. Zase. To by
Mě zajímá, Protože jsem něco jsem prostě jenom pro vás mluvila a nepřemýšlela. to by mě zajímalo. Takže ty buď ticho. To bylo, jak by vypadal tvůj záznam. Když vypadá. No, tak to se neptej. Jak Hej, máš my se asi nesmíme dotknout. Jo, my se nesmíme dotknout těch kuřat asi. No tak to je mega. Mega. Čo? Čo? Čo, jak to máme dát? Ale- Čo mu nejde? Mama, Nuňa, já to dala. Zůstaň. Nebudu se ani vymlouvat. Ujelo mi to. Ne. Mě třeba zůstávám, já tam na tebe čekám. Jdeme po schodech, tady ventilace. Mě by zajímalo, proč je ta voda zabije. Nevím, jestli je to tím, že je moc ledová, nebo co to je. Nebo tím, že se v ní kopají, nebo že jsou v ní třeba piraní. Ne, podle mě to bude tím, že je ledová. To má být co? Ta voda. Doufám, že to není to, co si myslím. Doufám, že to není to, co si myslím, kde jsou tady klobásky. Tohle je family friendly video. Že je to, Ne. že vím, co to je. To máš ty, jakoby, za tvoje pohlaví. No, tak jde na to. Je to dole, jakoby lidi, je to dole. Už víte, co to je. To je... Já jsem moc vysoký. Já tam nemůžu projít, já jsem moc vysoký. No, tak to máš spolu asi. Co? Na to se nikdo nemůže dívat tak dlouho. To není family friendly video. Musíme? Snaží se na to. Jestli mě to... Jo. Já si nevěřím, že se na tohle někdo dívá, když mi to vůbec nejde. Já se omlouvám, tohle asi bude toho video konec a jsem moc rád, Ale my ho rozhodně. že jste se dívali a naschle.